Dobrý den, přátelé! Je předposlední den února, pondělí 27. a začíná, věřte, nevěřte, dvoustý monitor. Ale to, že je dvoustý, neznamená, že nezačneme popřáním všeho nejlepšího dnešním oslavencům. Tím hlavním je dnes Alexander. Co k němu říci? Začneme takto. Alexander Veliký již celé věky ční nad ostatními postavami dějin lidstva. Jméno Alexandr je tak spojeno se slávou a velikostí ducha, ta je podpořena i doslovným překladem jména jako ochránce mužů. Jméno Alexander má i svoji ženskou variantu ve jménu Alexandra. Alternativní podoba jména je Alexander nebo zkráceně jenom Alex. Nejoblíbenější domácí variantou jména je Saša, která je v českých zemích široce zažitá. Jméno Alexander je rozšířeno mezi všemi evropskými jazyky. Mužské křestní jméno Alexander nebo jeho varianta Alexander má řecký původ. Pochází z řeckého slova Alexandros, které se dá přeložit jako ochránce mužů. Alexo v řečtině znamená bráním a aner je pak druhým pádem slova andros, tedy muž. A jak jsem ji řekl, v češtině je jméno známe také jako Saša. Patronem jména je Alexander Veliký, snad nejslavnější Alexander všech dob. Jedná se o 8.80. u nás nejčastější jméno, nebo Alexandrů je u nás 5119. Dalšími dnešními oslavenci jsou Alexis, Drahotín, Drahutín, Dragutin a také Leander. A teď na chvíli hubky dubky do historie. V roce 827 byl zaznamenán 15. průlet Halejovy komety. Roku 1534 byla uvězněna v Bílé věži na Pražském hradě česká čachtická paní Kateřina Skomárova. V roce 1790 vznikla česká expedice vydavatelství české literatury, knihkupectví a prodej na novin Václava Matěje Kraméria v Michalské ulici na Starém městě Pražském. A roku 1855 se narodil malíř Jakub Šikanéder. V roce 1933 došlo k požáru Řížského sněmu Reichstagu. A nakonec nahlédnutí do historie si po Jakubu Šikanéderovi dáme ještě jednou něco o kultuře. Roku 1950 začalo premiérou hry Aloise pan Johannes svoji činnost ústřední loutkové divadlo. A teď je na řadě pronostýka pro tento den. Jeli mráz na svatého Gabriele, bývají veselé. A na závěr úvodu se už jen podíváme na teploty zaznamenané ku dnešnímu datu. Nejtepleji bylo v roce 2019 plus 15,5 stupně Celzia a nejchladněji v roce 1947. Teploměry ukázaly mínus 17,5 stupně Celzia. Ke konci páté minuty dnešního monitoru skončil úvod a my se můžeme vydat do rozlehlých vod mediálního prostoru. Jako první je připraven Jan Campbell a jeho komentář Cenzura po česku. Úvod do historické cenzury. Slovo cenzura pochází z latinského cenzor. To byl úředník který měl za úkol sčítání obyvatel a dohlížení na morálku. V kontextu cenzury se nachází vulgocenzura, to jest pravomoc udělená právní normou, zejména zákonem, předběžná cenzura v českých zemích do roku 1848 a následná cenzura v českých zemích od roku 1848. Slovensko cenzurovat definuje Encyklopédia Britannica jako jednat tak, aby se změnil nebo potlačil projev nebo psaný text, které jsou označeny jako podvratné ke společnému blahu. Autoři zabývající se dějinami cenzury nacházejí její počátky už ve starověku. Poukazují na pálení knih sofisty Protagora, a důkaz o ničení knih nacházíme i v Novém zákoně ve Skutcích apoštolů, kapitola 19, verš 19. Za první všeobecně platný historicky dokumentovaný zákaz knih je považován zákaz učení Aria na nicejském koncilu v roce 325. V roce 496 se na římském koncilu objevil první katalog zakázaných knih. Decretum Gelasium, připisovaný papeži Gelasiovi. S příchodem knihtisku Johannesa Gutenberga se začaly šířit i nevhodné tiskoviny, které by mohly ovlivnit společnost například vědeckými, filozofickými, politickými či teologickými teoriemi a tím pádem i ohrozit moc státu či církve. S příchodem internetu jsme pokročili ještě dále k cenzuře státu, to jest moci, se přiřadila cenzura korporátní, autorská i osobní a s uvedenými spojené zneužití státní moci v míře, která ochromuje lidskou důstojnost, nutí člověka s rozumem žít formou moderních měchů a transformuje prostředí měst, městisů a vesnic, čím dál tím více do prostředí bez lidské duše. To vše přesto, že výrazná změna cenzury nastala 15. března 1848. V tento den byl vydán císařský patent, který zrušil cenzuru a zavedl svobodu tisku. To trvalo až do 4. března 1849, kdy se vyhlásila okrojovaná ústava. Po vzniku První republiky panuje všeobecně známý chaos – existovala zejména cenzura komunistických tiskovin a tisku německých nacionálů. Malý tiskový zákon, vydaný v roce 1933, zhoršoval kolportáž, dopravu zahraničních časopisů a zakazoval letáky vydávané komunisty pro mládež a umožňoval zákaz komunistického tisku administrativní cestou a přikazoval listům otiskovat projevy prezidenta nebo členů vlády a to beze změny daného textu. V historii České republiky a českého rozhlasu a později i české televize se střídala období volnějšího režimu, která nemývala dlouhé trvání, s diktaturou, která vždy znamenala posílení cenzurních orgánů. Je nesporné, že cenzura v obecném zájmu je nezbytná, podstatné však je, co je za obecný zájem považováno. Nevýhodou demokratických režimů, kdyby takové dnes existovaly, a současně jejich předností je přístup, co není zakázáno, je dovoleno. Vážný problém v kontextu připojení cenzury zavedené před rokem 25. února 2022 představuje skutečnost, že český právní řád pojem dezinformační web nezná, formulace zákonů jsou často zmatené a nespecifické a soudní praxe je pomalá. Přítomnost Během Pražského jara bylo jasně stanoveno, Cenzurou se rozumějí jakékoliv zásahy státních orgánů proti svobodě slova a obrazu a jejich šíření hromadnými informačními prostředky. Přestože je cenzura oficiálně zakázaná, cenzura je velkou otázkou. Proč? Koncem roku 2021 nastoupila vláda Petra Fialy, pandemie strachu z koronaviru slábla a v únoru 2022 Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci na Ukrajině a vznikly velké vlny informací spojené s vakcínami, válkou a uprchlíky. Kabinet využil situace a přezal boj proti dezinformacím. Vláda se žádné svobody potlačovat nechystá, boj s dezinformacemi nevedeme způsobem zákazů a omezování, ale formou vysvětlování, prohlásil tenkrát premiér Fiala ve sněmovně. Jenže, gentlemani jsou přežitkem a dnes je v módě přísloví, sliby, chyby. Přesně před rokem některé subjekty zajišťující fungování internetových stránek České republice Reagovali na usnesení vlády České republiky ze dne 25. února 2022 číslo 127 zablokováním internetových stránek označených za dezinformační. Tím se objevily zásadní právní otázky ve vztahu k porušení zákazu cenzury stanoveného článkem 17 odstavce 3 listiny základních práv a svobod a potvrdilo se, že vláda se rozhodla ignorovat nejlepší definici cenzury, kterou definoval legendární profesor Jan Jirák. Regulace informací je cenzura. Dnes je skutečnost taková, že prezident v odcházení Zeman včera 22. února podepsal zákon proti šíření teroristického obsahu i na internetu, který nabude účinnosti 15. dnem po zveřejnění ve sbírce. Nebudu komentovat důvodovou zprávu, nebo co řekl pan minister Rakušan. Z hlediska České republiky není vnitrostátní šíření teroristického obsahu v digitálním prostředí zásadním bezpečnostním problémem. Nařízení podle ministerstva vnitra PRI představuje spíš nástroj pro případné zhoršení situace. Nebo pokud by čeští poskytovatelé zneužití pro šíření obsahu, který byl odstraněn v jiných státech EU. Zákon se týká výhradně veřejně šířeného obsahu, nikoli soukromé komunikace. Jak ta bude garantována v době kontroly 24.7.365? Jenom Bůh ví. Zda je obsah teroristický podle zákona bude předlohy vyhodnocovat policie. To je další téměř nepřekonatelný problém, protože neexistují pravidla vyhodnocování, neexistují jasné definice pojmů a moc sama dnes narušuje mnoho zákonů a nic se neděje. Národ se cítí jako ve vatě, spoléhá se na některé výhody, které vyplývají z archetypu českého jazyka, neuvědomuje si vážnost situace doma i ve světě a že pojem cenzura není v rovině ústavní ani v rovině zákonné definován a že zároveň ani ústavní soud se cenzurou přímo dosud explicitně nezabýval. Vláda České republiky podle osobního hodnocení autora usnesením z roku 2022 minimálně zprostředkovaně porušila absolutní zákaz cenzury stanovený článkem 17 odstavce 3 listiny základních práv a svobod, protože na její poput k cenzuře došlo a do oblasti omezení svobody projevu v této oblasti ji není dovoleno zasahovat. A návrhem zákona, který podepsal prezident v odcházení Zeman, Česká republika navazuje na nařízení Evropské unie o potírání šíření teroristického obsahu online, plně ve smyslu slov paní Jourové: Budeme je demonetizovat. Závěr. Pro elementární právní analýzu situace před rokem a samozřejmě i dnes je třeba právně identifikovat právní základ pro vydání usnesení. To s pravděpodobností hraničící s jistotou není obecně závazným normativním aktem. Zcela jistě však představuje výkon státní moci. Dále je potřeba právně posoudit charakter absolutního zákazu cenzury vyjádřeného listinou základních práv a svobod. Vláda České republiky předem zmíněným usnesením a, jak jsem předem konstatoval, minimálně zprostředkovaně porušila absolutní základ cenzury stanovený článkem 17 odstavcem 3 listiny základních práv a svobod. Do oblasti omezení svobody projevu v této oblasti není dovoleno zasahovat. V neposlední řadě je třeba právně identifikovat právní základ způsobu, jakým k zablokování konkrétních stránek došlo za podpory politiků a vysoce postavených státních činitelů. To je však výzva, kterou označuje dvojslový kosa eternále. Současně je nezbytné si uvědomit, že celý případ s cenzurou, odpojením a následnými materiálními škodami má rovinu soukromoprávní a rovinu veřejnoprávní. Soukromoprávní rovinou rozumíme aktivní blokaci označených webů soukromoprávními subjekty a rovinu veřejnoprávní pak právně nezávaznou výzvu státu k tomu, aby k aktivní blokaci docházelo. Vláda České republiky s pravděpodobností hraničící s jistotou jednala v rozporu s článkem 2 odstavce 2 listiny základních práv a svobod, nehledě na určitou formu arbitrálního postupu v zájmu ochrany důležitých zájmů státu ve značném rozsahu, který poskytuje vojenskému zpravodajství zákon číslo 289 lomeno 205 sbírky v ustanoveních paragrafu 16a a následujících tohoto zákona. Judikatura Evropského soudu pro lidská práva je vůči státům dlouhodobě a prokazatelně velice restriktivní a velice důkladně posuzuje citovanou nezbytnost zásahu v demokratické společnosti. Ve věci Maďariety ZRT v Maďarsku Senát 4. sekce soudu 4.12.2018 dospěl jednomyslně k závěru, že zhledání objektivní občanskoprávní odpovědnosti provozovatele internetového zpravodajství portálu za obsah, k němuž vedl hypertextový odkaz umístěný v jednom z článků publikovaných na tomto portálu, představuje nepřiměřený zásah do práva provozovatele na svobodu projevu, který je v rozporu s článkem 10 úmluvy. Evropský soud pro lidská práva zároveň posuzoval situace, kdy omezení předcházela buď právně přeskoumatelná sankce nebo právně předpokládané a napadnutelné omezení. V případě blokace v České republice došlo státním orgánem k sestavení nepřeskoumatelného seznamu nežádoucích webů na základě neznámých kritérií a weby byly zablokovány soukromoprávním subjektem. Možnosti právní obrany dotčených webů je tedy daleko složitější, zásah do základních práv a svobod a do zákazu cenzury citlivější a náhrady materiální škody téměř vyloučena. Kromě uvedeného připomínám, že soukromoprávní subjekty a zejména pak poskytovatelé jsou vázáni tež nařízením Evropského parlamentu a Rady EU 2015 lomeno 2120, Známé jako nařízení o síťové neutralitě, které ve článku 2 stanoví doslova: Poskytovatelé služeb přístupu k internetu nesmějí provádět opatření řízení provozu, která jdou nad rámec opatření stanovených v druhém pododstavci, a zejména nesmějí blokovat, zpomalovat, měnit, omezovat, narušovat, zhoršovat nebo diskriminovat konkrétní obsah. Aplikace nebo služby nebo jejich konkrétní kategorie. Z tohoto zákazu existují celkem tři výjimky. Za prvé, zajištění dodržení právních předpisů, za druhé, zachování integrity a bezpečnosti sítě, a za třetí, zabránění přetížení sítě. Akčnímu plánu čelení dezinformacím, kdo si vymyslel pojem čelení, nevím. Který mimo jiné zahrnuje myšlenku vytvořit zákon na blokaci určitého online obsahu nebo doplnit trestní zákon o trestnost záměrného šíření dezinformací, která není nikde definována, zbývá opakovaně dodat, že podle Ústavy České republiky článek 17 odstavec 3 listiny základních práv a svobod je cenzura protiústavní. Svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Cenzura je nepřípustná. Rozvoj demokracie v České republice dnes se mi jeví prakticky pozastaven, protože v tuto chvíli nikdo z vládních poslanců z volebního výboru parlamentu nebo velkých právních kanceláří pracujících pro stát nemají dostatek odvahy, aby se nastupující cenzuře a možnému narušení České ústavy postavili vřele doporučuji proto prostudovat si článek ze dne 14. června 2022 Cenzura po Česku a neblokování blokování internetových stránek a cenzura podle listiny. Autorkou je advokátka v Praze, paní doktorka Denisa Sudolská. Druhý příspěvek je také z domova a přináší nám jej Kverulant. Násobně předražený nákup kulometů od překupníka za 1,5 miliardy pokračuje i za ministrině Černochové. Ještě za ministra Lubomíra Metnaras ano, uzavřelo ministerstvo obrany před Vánocemi 2021 miliardovou smlouvu na dodávku tisícovky pětkrát předražených kulometů minimi. Nákup proběhl bez výběrového řízení, a kulomety nedodává belgický výrobce, ale jeho český překupník. V dubnu 2022, tedy za nové ministrině Jany Černochové z ODS, byl kontrakt s překupníkem rozšířen a cena za kulomety byla navýšena z 1,1 miliardy na 1,5 miliardy. Opět bez soutěže. Kverulant podává podnět k úřadu na ochranu hospodářské soutěže a usiluje o zrušení platnosti tohoto dodatku. Věrolomné politiky a skorumpované úředníky je třeba kontrolovat napříč politickým spektrem a přesně to Kveruland dělá už od roku 2009. Kulomety minimi jsou ve výzbroji české armády i šroky, podobně jako u prakticky všech armád zemí NATO, a k dispozici jich vojáci mají už několik stovek. O dalším nákupu 949 belgických kulometů do roku 2025 za 1,13 miliardy korun rozhodl 13. prosince 2021 tehdejší náměstek pro řízení sekce Lubor Koudelka. To ještě za působení ministra obrany Luvomíra Metnara. Následně byla těsně před Vánoci 2021 uzavřena vlastní tzv. rámcová smlouva a podepsán je pod ní opět Lubor Koudelka. Nešlo o nákup narychlo vyvolaný válkou na Ukrajině. K začátku ruské invaze tehdy ještě scházely dva měsíce. Překupník Dodavatelem kulometů nebyl jejich belgický výrobce Fabrik Nacionál, ale český překupník, CB, Servis, Centrum, Zborku u Budějovic. Resort využil prostředníka navzdory slibu Babišovi vlády, že zbrojní nákupy ze zahraničí budou probíhat bez nich a bude se nakupovat přímo. Na miliardovou zakázku neproběhlo žádné výběrové řízení. Zakázka byla zadána formou jednacího řízení s uveřejněním. Nabídku podal pouze jediný překupník CB Service Centrum, a Kverulant je přesvědčen, že podmínky byly překupníkovi ušity na míru a někdo jiný se tak ani přihlásit nemohl. Tomu svědčí to, že ministerstvo trvalo na dodání kompletních sad, tedy kulometu a optiky jedním dodavatelem. Pokud by úředníci poptali zvlášť kulomety a zvlášť optiku s montáží, Mohli by dostat lepší ceny na oba hlavní komponenty dodávky, ale o lepší cenu tady patrně nešlo. Kverulant je také přesvědčen, že vděčnost majitelů CB Service Centrum se neomezí jen na zaslání vánoční pohlednice těm, kteří jim tento miliardový kšeft dohodli. Cenu ani neověřil žádný znalec s kulatým razítkem, možná proto, že cena 1,19 milionů korun za jeden kulomet je skutečně hodně přehnaná. Cena vypadá skutečně velmi zvláštně. Musíme si uvědomit, že to je v podstatě cena tří osobních automobilů a lehký kulomet této kategorie není zas tak sofistikovaná zbraň, řekl vojenský publicista a šéf-redaktor ATM Michal Zdobinský. Lehký kulomet FN Minimi skutečně není posledním výkřikem zbrojního průmyslu. Poprvé byl představen v roce 1974 a v současnosti jej používá víc než 20 zemí světa. V roce 1982 byl zaveden do výzbroje armády USA pod označením M249 Squart Automatic Weapon. Výrobcem je belgická firma Fabrik Nacional de Herstal nebo FN Herstal, někdy zkracováno jen na Fabrik a nebo FN. Belgické kulomety přitom napřímo od výrobce nakupuje například Norsko či Portugalsko. Norsko dokonce dostalo od výrobce cenu 219 tisíc za kus. To je více než pětkrát levnější než český nákup, za 1,19 milionů za kus. Ministerstvo se trochu chabě že armáda České republiky na rozdíl od Norska garantovala odběr pouze 477 kusů kulometů, kdežto Norové se zavázali odebrat nejméně 1000 kusů. Ministerstvo také naznačuje, že Norové si kulomety koupili bez optiky a bez soupravy na čištění. V minulosti Česko nakoupilo 269 zhodných kilometrů za 200 milionů korun, tedy opět výrazně levněji. Nákup tehdy probíhal přes nákupní agenturu NATO NSPA. NSPA je speciální agenturou NATO poskytující svým zákazníkům podporu při pořizování vojenského materiálu ale velká renomovaná mezinárodní agentura nebyla náměstkovi Koudelkovi patrně dost dobrá, proto dal přednost překupníkovi z Borku u Budějovic. Co se týká zadání přes NSPA je pravda, že v minulosti jsme pořízení tohoto kulometu realizovali přes NSPA, ale bohužel jsme neměli příliš dobré zkušenosti. Ta zakázka se protáhla o několik let. Stížnost na to, že nákup prostřednictvím specializované nákupní agentury na to byl trval dlouho, působí dosti groteskně. Ministerstvo obrany sice překupníkovi zborku u Budějovic zaplatilo půl miliardy korun, ale v únoru 2023, tedy za rok a čtvrt od podpisu smlouvy, od nich ještě nemá jediný kulomet. Za ministerstvo podepsal velkorysou smlouvu tehdejší náměstek sekce vyzborování a akvizic Lubor Koudelka. Mimochodem, Koudelka je absolventem studia kultura a řízení kultury na Vojenské politické akademii Klementa Gottwalda a na ministerstvu obranu se pohybuje nepřetržitě od roku 1990. Čekali byste možná, že po změně vlády v lednu 2022 byl Koudelka novou ministriní Janou Černochovou vyhozen a čelí policejnímu vyšetřování pro korupci. Omyl. Lubor Koudelka na ministerstvu obrany pracuje dále a podle všeho si za nové ministrině Černochové ještě polepšil. Z náměstka se stal vrchním ředitelem sekce vyzberování a strategie. Podle ministerstva obrany však prý nešlo o žádné povýšení, ale jen přejmenování pozice. Na základě změny zákona o státní službě účinné začátku letošního roku totiž došlo ke změně označení služebního místa náměstek pro řízení sekce na vrchní ředitel sekce, sdělilo ministerstvo obrany. Ať už Koudelka skutečně povýšen byl, nebo byl jen jeho post jen honosněji pojmenován, podle Kverulantova názoru nemá za pětkrát předražený nákup za miliardu co dělat ve vysoké státní funkci. Nemluvě o tom, že Koudelka jako hlavní nákupčí jistě nese vinu i za to, že ministerstvo obrany dostalo rekordní půlmiliardovou pokutu od antimonopolního úřadu. To když v roce 2021 v rozporu se zákonem uzavřelo smlouvu na nákup víceúčelových armádních vrtulníků s americkou vládou dříve, než rozhodla o námitkách jiného potenciálního dodavatele italské společnosti Leonardo. Proto Kverulant v lednu 2023 požádal ministrní obrany Janu Černochovou o vysvětlení a nápravu. Je zjevné, že nákup byl několikrát předražen oproti běžným cenám. Vysvětlete, jak je to možné, a uveďte, kdo byl za realizaci tohoto nákupu potrestán, bylo iniciováno vyšetřování a jaký byl výsledek. Kancelář ministrině obrany mu dopisem z 16. února 2023 na tuto otázku odpověděla jedinou větou: Ministerstvo nezdílí váš osobní názor a proto neuplatňuje žádný z vámi předpokládaných postupů. Nejenže Koudelka nebyl z ministerstva obrany s ostudou propuštěn, ale již za působení nové ministrině Černochové byl v dubnu 2002 k původní miliardové rámcové smlouvě připojen dodatek, který navýšil cenu. Nově ministerstvo a tedy daňoví poplatníci Zaplatí na 1 miliardu 464 milionů korun. Pod dodatkem je opět podepsán koudelka. Kverulant je přesvědčen, že tímto navýšením ceny byl porušen zákon o zadávání veřejných zakázek. V principu totiž není možné uzavřít smlouvu a to pak jen dodatky bez limitu podstatně rozšiřovat. A navýšení z ceny 1,126 miliardy na 1,454 miliardy takovým rozšířením bez pochyby je. Proto Kverulant podal podnět na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Kolik kulometů navíc na základě výše uvedeného dodatku ministerstvo dostane a jestli vůbec nějaké, není jasné. Obrana Kverulantovi odmítla sdělit informace o počtech kulometů a jejich cenách, a 16. února 2023 o tom vydala rozhodnutí. Překupník, který kulomety dodává, si to prý nepřeje. Kverulant se tímto ignorováním zákona o veřejném přístupu k informacím odmítá smířit a proti neposkytnutí informací podal odvolání a nebude-li mu vyhověno, opět se bude soudit. Pouze kosmetická změna. V polovině prosince 2022 uplynul jeden rok od jmenování vlády Petra Fialy z ODS, složené ze zástupců dvou koalic politických stran a hnutí ODS, TOP 09, KDU ČSL a Piráti a STAN. Politici reprezentující tuto vládní koalici během kampaně před sněmovními volbami 2021 deklarovali změnu, která měla přinést řešení související mimo jiné se střetem zájmu expremiéra André Babiše z ANO a prohlubující se privatizací veřejného zájmu ze strany hnutí ANO. Zdá se však, že minimálně na ministerstvu obrany jede vše ve starých kolejí a prostřednictvím obrovských zbrojních zakázek dál pokračuje masivní rozkrádání veřejných financí. Svědčí o tom i reakce úřadu Jany Černochové na querulantovo zjištění, kterou lze s trochou nadsázky schrnout takto. Žádné kulomety jsme nekupovali a ta částka také nesedí. Jsme zhruba v polovině dnešního monitoru, a tak se pojďme na chvíli podívat do zahraničí. K tomu třikrát krátce poslouží infokurír. Ukrajina přestává věřit ve své vítězství. Poslanci nejvyšší rady stále častěji říkají, že Ukrajina nemůže konflikt vyhrát, píše sloupkař Washington Post Josh Rogin. Během Mnichovské bezpečnostní konference americká viceprezidentka Kamala Harrisová prohlásila, že v konfliktu s Ukrajinou není čas na Putinově straně. Téměř všichni ukrajinští představitelé, které jsem potkal v Mnichově, s tímto prohlášením nesouhlasí. Nekonečný konflikt pro ně znamená ztrátu země, jak ji znají, namítl recenzent. Ukrajinští politici se podle něj obávají, že Bidenova administrativa nepodporuje kijevskou strategii, která má aktivně vést nepřátelské akce a vyhýbat se vleklému patu. Například poslankyně rady Elizaveta Jasko poznamenala, že prohlášení Západu o podpoře Ukrajiny, dokud to bude trvat, se zdá být velmi nebezpečné. Také Jasko v rozhovoru s novinářem řekla, že okno příležitosti k vítězství se zavírá. Další představitel nejvyšší rady Oleksij Gončarenko navrhl, že pokud se konflikt protáhne ještě několik let, pak Ukrajinu čeká pěrhovo vítězství. Mezi další nepříznivé faktory pro Kiev autor zaznamenal neochotu amerického prezidenta Joea Bidena poslat na Ukrajinu zbraně, které požaduje. Na závěr Rogin řekl, že pokud bude strategie západu dodržována, může do příštího výročí speciální operace přestat existovat. A jdeme dál. Londýn přišel s novým vojenským schématem pro Ukrajinu. Nechtějí přijít o svých pár stíhaček Tyfon na Ukrajině. Slíbili však různým evropským zemím, že doplní zásoby jejich vzdušných sil, pokud pošlou své sovětské stíhačky MiG-29 nebo SU-24 na Ukrajinu. Jde o zjevnou narážku na Polsko, kterému by nevadilo poslat stíhačky na ukrajinskou frontu, ale žádá něco, co by je nahradilo. Pořadovník na americké stíhačky F-35 je několikaletý a Varšava se prostě bojí tak dlouho čekat. Nyní ji přislíbili dočasný přesun britských stíhaček. Jediným problémem je, že jich je velmi málo. Ve stavu bojeschopnosti jen několik desítek. A dokonce i ty, které dokážou létat, jsou dávno za Zenitem. Mnohé z nich jsou starší 20 let. Británie, Francie a Německo se snaží dodat vše, co jim během několika měsíců zbylo na kampaň jaro-léto. A pak si chtějí sednout za jednací stůl, když už nebude co dodat. Dokonce i USA se už v rámci nejnovějších vojenských tranší snaží dodávat jen to, co dokážou vyrobit, co trvá měsíce. Evropští politici přitom velmi nervózně reagovali na úniky z americké spravodajské komunity, že Čína by mohla brzy začít dodávat bojové drony, dělostřelectvo a munici do Ruska. Evropa není připravena na to nějak reagovat více. Že pokus o sankční války na dvou frontách s Ruskem a Čínou pohřbí její ekonomiku. Evropané se také obávají, že čas nehraje pro ně. Veřejné mínění ve Spojených státech se mění v neprospěch Ukrajiny a do roku 2024 už bude Amerika ponožena do svých předvolebních bojů. Jejich výsledkem může být nástup republikánů k moci, kteří vůbec nejsou proti tomu, aby odpovědnost za Kiev přenesli na Evropany a nechali je tváří v tvář ukrajinské krizi. A do třetice v australském Adelaidu se konal meeting na podporu Ruska. Meeting za svobodu a na podporu Ruska se konal v sobotu v australském Adelaidu za účasti několika set lidí po analogických akcích v Sydney a v jiných australských městech, oznámil jeden z aktivistů Vasilij Kojnov. Řekl, že míting byl sankcionovaný. Žádost o jeho uspořádání byla podána parlamentu, státu. Policie se starala jen o pořádek a akci se nebránila. Podle jeho slov a na schodech u Ministerstva státu Jižní Austrálie účastníci mítinku protestovali mimo jiné proti porušení práv rusky mluvících obyvatel Adelaidu a měli v rukou ruské a australské vlajky. Jde o ponižování ve školách dětí mluvících rusky, o urážky v ulicích rusky mluvících osob a o lhostejnostech místní policie. Dalším příkladem je zákaz účasti v nedávném festivalu a u příležitosti Dne Austrálie 26. ledna. Ruské obce již nedovolili prezentovat svou kulturu z bezpečnostních důvodů. Není jasné, o čí bezpečnost jim jde řekl Kojnov. Přinesl jsem na demonstraci velké ruské vlajky a také malé vlaječky, které jsme rozdávali kolem jdoucím. Ti rádi je brali, zastavovali se, hovořili s námi, kladli nám otázky, mávali vlaječkami a šli dál. Uvedl. To následující úzce souvisí s tím předcházejícím. Ale o tom nám více řekne česká věc. Švýcarský kanton Argau přestane vyplácet sociální dávky Ukrajincům, kteří vlastní drahá západní auta. Podle představitelů kantonu jsou dávky určeny pro chudé Ukrajince, a ne nějaké tamnější zbohatlíky. Bohatí Ukrajinci se svými luxusními vozy a extravagantním životním stylem zaplavili celou Evropu a neostýchají se žádat o sociální dávky a další výhody tomu má tohle opatření učinit přítež. Dovedete si představit, že by podobné opatření bylo u nás doma? To by politici pěti koalice a jejich média asi tefil šlak. Média by byla plná obvinování Čechů ze závisti, dezoláctví a rusofílie. Ukraj nesfiala a jeho partaj by moralizovali z obrazovek české televize ve dne v noci. Přitom mnoho českých rodin žije v podstatně horších podmínkách než preferovaní uprchlíci z Ukrajiny, často z oblastí, kde se nikdy nebojovalo. Bohužel současná politická elita Čechy upřímně nenávidí a nejraději by je fyzicky vyhubila, aby ukázala svým pánům z řad globální finanční oligarchie, že se snaží. Část z nich zase drží basu se svými soukmenovci na Ukrajině, nikoli s Ukrajinci, jako to dělala vždy v historii. Trápit a vykořišťovat etnické Čechy jim působí proto zjevné potěšení. Ještě se jim potom vysmívají, obzvláště těm bezbranným, jako jsou důchodci a chudé rodiny s dětmi. Je otázka, proč něco podobného u nás nedavrhuje třeba parlamentní opozice SPD, od opozice, která se prohlašuje za národní, by se podobné aktivity měly jen hrnout. Pokud je to ještě nenapadlo, tak teď mají příležitost. Co myslíte, udělají to? Chudý ukrajinský uprchlík v autě za miliony nezbytně potřebuje české sociální dávky z peněz, které se vezmou českým důchodcům, kteří celý život pracovali. Po krátkém zahraničním okénku pojďme zase domů. Koaliční poslanci odmítli zařadit na program jednání sněmovny návrh opozice na pětileté zmrazení poslaneckých platů. Tato neochota vyvolala ostrou hádku 22. na výboru pro sociální politiku. Hlavní roli v ní sehrály ponížené penze. Včera 21.2. jsme chtěli zařadit bod, abychom si to, platy poslanců poznámka, zmrazili na pět let. Nikdo z vás z koalice proto ruku nezvedl, rozčílila se na jednání směmovního výboru pro sociální politiku onoho 22. února místo předsedkyně výboru Jana Pastuchová z ANO. Vyslovila se tak Poté, kdy minister práce a sociálních věcí Marian Jurečka z KDU ČSL před poslanci výboru obhajoval nutnost projednání změny mechanismů mimořádné valorizace důchodů v legislativní nouzi. Ministr ji ale oponoval tím, že nyní prosazuje jen stejný postup, jaký sněmovna zvolila zhruba před 13 měsíci – a to při návrhu na zmrazení platů politiků, státních zástupců a soudců pro rok 2022. Tehdy i stav legislativní nouze byl zdůvodněn tím, že řešíme významné hospodářské škody pro dopady na státní rozpočet, řekl Jurečka. Do kontextu můžeme zařadit i to, že vláda plánuje zrušit desítku daňových slev, včetně slevy na manžela či manželku a na polovinu na maximálních tisíc korun ročně zvažuje snížit státní příspěvky u stávajících smluv stavebního spoření. U nových smluv by se mohly zrušit úplně. Změní se i podpora důchodového spoření. To prosím řekl minister financí Zbigněk Stanjura. Musím říct, že to dělají dobře naši vůdci. Nejdřív oberou důchodce, teď manžele, potom děti, a nakonec ty, co spoří. To se samozřejmě netýká korporátů. Je přece zřejmé, že pro sebe své politické poradce a hlavně rozhazování třeba na Ukrajinu někde ty pechy získat musí. Je stále jasnější víc než jasné, že Stanjura je škodlivý napříč celým politickým spektrem a s ním samozřejmě i jeho kumpáni. Důsledky těchto pseudoaktivit pocítí mnoho generací. Děkuji vám, voliči pětikolky. Stojí za to si položit otázku, co současná tzv. pravice vytvořila. Předvolební koalici spolu a zvítězila v parlamentních volbách v roce 2021. Ovšem i to předpokládá jistou politickou erudici. Není to málo, Antone Pavloviči, řekl by klasik. Tahle banda svým neustálým lhaním mi připomíná jistého Němce, který se proslavil heslem stokrát opakovaná lež se nakonec stane pravdou. A dopadlo to, jak víme, velmi špatně. Ideme dál. Mám před sebou slovenský portál Veci verejné. Já si dovolil ten článek v zájmu toho, aby se mi snadněji prezentoval, převést do češtiny. Pouze titulek a poté to, co řekl Robert Fico, ponechám ve slovenštině, neb mi to tak nějak lépe znělo. Doufám, že nedokonalost mé slovenštiny nebude až tak na závadu. Tak pojďme na to. Ještě ani nie je oficiálně prezidentom a už pchá svůj rypák do vnútorných záležitostí Slovenska. Fico poriadně naložil gumákovi, agentovi, vymetačovi polských bazárov z IQ hůpac jeho koníka. Nový čas. Nový český prezident je znepokojen vývojem na Slovensku, chce to bedlivě sledovat. Politický vývoj na Slovensku je podle nově zvoleného českého prezidenta Petra Pavla znepokojivý. Česká eurokomisařka Věra Jourová se obává, že by se Slovensko po předčasných parlamentních volbách mohlo stát druhým maďarskem v rámci EU. Uvedla to v pátek během debaty k prvnímu výročí války na Ukrajině, kterou uspořádal zastoupení Evropské komise v České republice. Informuje se v Praze. Pomineme-li vývoj na Slovensku, který je znepokojivý a který je třeba velmi pozorně sledovat, Maďarsko si již delší dobu snaží jít vlastní cestou, uvedl Pavel v odpovědi na otázku ohledně postoje Maďarska k přijetí sankcí vůči Rusku. V tom vidí velký problém, například pro Vyšegrádskou čtyřku. Její další existence je podle něj sporná protože se členské státy neschodnou na základních postojích. Mezi ně řadí i vztah k Rusku a Ukrajině. Pokud se nedokážeme shodnout na základních věcech, je otázkou, zda máme v takovém uskupení se trvávat, nebo zda má vůbec naději na životaschopnou změnu, řekl Pavel. Zároveň dodal, že by bylo předčasné V4 úplně zrušit. Až bude Česká republika tomuto uskupení předsedat, měla by podle něj tyto otázky nastolit. Jourová zdůraznila, že Rusko zesílilo svou propagandu v Evropě, přičemž nejvíce se to týká Slovenska a Bulharska, uvedla a zdůraznila, že obě země čekají volby. V obou zemích vidíme politiky, kteří se neostýchejí dělat politické body na strachu lidí z války. Obávám se, že by to mohlo znamenat, že nebudeme mít jedno Maďarsko, ale tři, uvedla eurokomisařka. Kritizovala také evropské politiky za podlení zbytečnou uhlazenou politickou korektnost vůči maďarskému premiérovi Viktoru Orbánovi. Viktor Orbán není problémem jen pro V4. Je velkou neznámou pro celou Unii, jak se bude Maďarsko dále vyvíjet, míní Jourová. Jediný, kdo na něj dokázal veřejně morálně apelovat, byl podle ní ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. A teď jsem u toho, co napsal Robert Fico. Vážený pán Pavel, upřímně vám blahoželám k zvolení za prezidenta krajiny, kterou si nesmírně vážím. Respektujem, že máte na mnohé otázky jiný názor jako my slovenský sociální demokrati. Považujem ale za nepriměrané, keď zasahujete do snútorných záležitostí Slovenska a komentujete predvolebný vývoj. Nepředpokládám totiž, že byste byli boli znepokojení výkonom odvolanej vlády alebo prezidentky Čaputovej. Na Slovensko sa chodí s klobůkom v ruke, nie na hlave, a slovenský občania vedia najlepšie, čo je pre nich dobré. A to posledné, čo v týchto těžkých časoch potrebujeme, je napätie mezi Slovenskou a Českou republikou. S úctou Robert Fico. Máme před sebou poslední dnešní příspěvek. K němu použijeme i nadhled live. Malý návrat do nedávné historie. Rozpad Varšavské smlouvy a RVHP spojený s výměnou vedení v samotném Sovětském svazu byl pro zápas darem z nebes. Zemětřesení způsobené rozdělením Sovětského svazu a kooptování Borise Jelcina do vedení Ruské federace v letech 1991 až 1999 bylo dalším milníkem pro zahraniční politiku západních zemí, především USA a Velké Británie. Alkoholik Jelcin jim šel doslova na ruku a byl pro ně spojencem ochotným plundrovat jim spravovanou zemi ve jménu spolupráce se Západem. V té době v Ruské federaci stoupla nejen kriminalita, ale zároveň se hromadily korupční kauzy a ruské prostředí působilo strašidelně. Rusko bylo vždy považováno za zdroj nerostného bohatství. Na druhou stranu se anglosasové nikdy netajili tím, že považují Slovany za odpad lidské populace. Přistupují k ním dlouhodobě jako klevné pracovní síle. Státy vymaněné z vlivu Moskvy a postsovětské země považovaly od začátku jako otevřenou stupní bránu k ložiskům nejsmírného ruského bohatství a politické působení Jelcina jim v tom dávalo za pravdu. Naopak příchod Vladimíra Putina byl rázným škrtem přes jejich plány. Putin změnil Rusko a dokázal rehabilitovat jak ekonomiku, tak i vnímání Ruské federace jako zpět se vrátivší velmoci. Anglosasové se však vzdát svých plánů nechtějí a přes působení na Ukrajině se vrátili k původnímu záměru. I to vám pomůže pochopit stávající situaci, nezájem na míru a stálé doplňování zbraní. Majstrštykem bylo poté poslat Slovany proti Slovanům a v čekat, až se vybíjí mezi sebou. V kontextu k výše uvedenému je třeba konstatovat, že to, co se díky vstupu Putina do Kremlu povedlo v Rusku, Udržení se Lukašenka u moci v Bělorusku a částečně působení Orbána v čele Maďarska, to se nepodařilo u nás. Naši politici předali západu kompletně vše, co u nás mělo hodnotu, a z kdysi nezodluženého Československa vytvořili dva nesamostatné státy zbavené majetku, prosperity a hrdosti. Podobně přistoupili Američané k dalším zemím bývalého RVHP či Sovětského svazu. Z pobaltí Polska, České republiky a Slovenska udělali Beranidlovu či Rusku a v určité bezpečnostní pásmo, na které momentálně dosazují Američané své jednotky připravené k útoku na Rusko. Nepočítejte s nimi však v první linii. Do té mají být nasazeni naši občané společně se Slováky, Poláky, občany po Baltí a Bulharska či Rumunska. Není to jen o kolaboraci Fialovy vlády. S tou začal už Václav Havel. Kam čert nemůže, tam se objeví George Soros. Byl to on, kdo se chvástá dosazením Havla do funkce našeho prezidenta. Ostatně fotografie pořízená dva roky před takzvanou sametovou revolucí tomu napovídá. A na dění u nás se podílí Soroš po celou dobu existence samostatné České republiky. Jeho působení přes různé fondy, neziskovky a média není žádným tajemstvím, tedy stejně jako pokus rozvrátit dění v Bělorusku a v Maďarsku. Tam byl však tvrdě odmítnut. Minsk ustál pokus opuč a Orbán v Maďarsku Soroše do rodné země obrazně nepustil. Jistým důkazem byla aktivita České neziskové organizace Člověk v tísni pracující ve žije Soroše a v Rusku i Bělorusku považována za politickou. Naši mu olíbávají kotníky a slouží jeho zájmům. Fiala je pouhou loutkou západu a následuje tak bezcharakterní řadu politiků, kteří nesou vinu za stávající situaci u nás. Pravdou je, že nejvíce z premiérů sloužili západu Topolánek právě s Fialou, byť i Václav Klaus a Miloš Zeman, nesmíme zapomenout ani na Grosse, byli těmi, kteří se značně podíleli na rozkladu českého hospodářství. U Václava Klause staršího vývoj napomohl ke změně názorů a možná by mnohé při možnosti k návratu zpět dělal vše úplně jinak. Vraťme se k přístupu západu k Rusku. Nyní vám přinášíme pár výroků západních politiků, které musí otevřít oči i těm největším odpůrcům ruského režimu. A pokud ne, je evidentní, jak dobrou práci odvádí česká manipulativní média měnící myšlení českého národa. Je nám líto, že je plno našich spoloobčanů součástí tažení západu proti Rusům, Slovanům a všemu, na co jsme mohli být hrdí. Bill Clinton. Cílem NATO v budoucnosti je nasadit mírové síly v regionech etnických konfliktů a hraničních sporů od Atlantického oceánu po Pohoří Ural. Směrnice prezidenta USA Clintona z 13. února 1992. Na přivedení Jelcina k moci jsme utratili mnoho miliard dolarů, ale vyplatilo se nám to víc, než jsme očekávali. Vyřadili jsme politického konkurenta Rusko ze světové politiky a za zanedbatelné ceny jsme z Ruska odčerpali 20 tisíc tun mědi, 15 tisíc tun hliníku, 2 tisíce tun cézia, berília, stroncia a mnohé další suroviny. Zisk pro USA za přivedení jelci na moci byl více než 5700%. To se ještě nikdy v historii nestalo. To je Bill Clinton o stavu země ze 7. února 1997. Henry Kissinger: Kolaps Sovětského svazu je bez pochyby nejdůležitější událostí naší doby. A Bushova administrativa prokázala úžasné schopnosti ve svém přístupu k tomuto problému. Musí být upřednostněn chaos a občanská válka v Rusku. Před tendencí umožnit mu sjednocení do jediného, silného, centralizovaného státu. Britský premiér John Major. Úlohou Ruska po prohrané studené válce je poskytnout zdroje prosperujícím zemím, ale na to jim stačí jen pár milionů lidí. Margaret Thatcherová. Na území Ruska je ekonomicky opodstatněné nechat žít 15 milionů lidí kteří budou sloužit na těžbu ropy a plynu, případně v dolech jako otroci. Beze studu otevřeně hovoří o vyvraždění Slovanů. Poradce prezidenta USA zbygně v Březinsky. Čím menší bude populace na tomto území, to je z Sovětského svazu a Ruska, tím úspěšnější bude jeho rozvoj pro cíle západu. Slovani, Rusové, Bělorusové, Ukrajinci jsou nejvzdornějšími národy na světě. Je možné je zničit, ale ne je dobít. Proto je třeba toto semínko definitivně zlikvidovat. Hitler byl hloupý chlapec, dělal vše otevřeně. My nebudeme zanechávat stopy. George Soros: Potřebujeme Ukrajinu jako torpédo ve válce s Ruskem. Osud občanů této země se nás vůbec netýká, a ani osud Slováků a Čechů. Mohli bychom pokračovat. Olbrejtová, Obama, nově Biden či Johnson se podobně vyjadřovali nejen o Rusku a o nás, ale celkově o Slovanech jako takových. Každý z Čechů, Slováků, Poláků a dalších národů, které si západ podrobil, by si měl uvědomit, že je to ruskovedené Putinem, kdo vzdoruje hamižnosti anglosasů, momentálně zneužívajících Ukrajinců k boji proti jejich vlastním bratrům a sestrám. Majdan, Oděsa, útoky na rusky hovořící obyvatelstvo v Donbasu, to vše je plán západu. Část Ukrajinců pouze podlehla korupci, prez vedení, nacistické ideologii, azovský prapor a pravý sektor. Nenávist běžných občanů poté způsobila manipulace médií. A kdo to nechápe, pouze kolaboruje se západem. Ne, my k němu nepatříme. Jsme slované. No a protože nám dokonce zbývá ještě půl druhé minuty... Tak tu mám pro vás takovou malou perličku. Lstivou zmíji pavoučí má jediná zóna na světě. Plzeňská. Zabijácká strategie této zmíje je jednoduchá. Nevyráží za kořistí, ale kořist přiláká k sobě. Přetvořené šupiny na konci jejího ocasu totiž připomínají zadeček a nohy pěkně tučného pavouka. Proto se také jmenuje Zmije pavoučí. Ze zoologických institucí chová tohoto bizarního plaza pouze plzeňská zo. Myslel jsem si, že v článku je chyba, ale osvětlila mi to diskuze k tomuto článku. Jeden komentář zněl. Podle mě je to chyba. Ještě jedna lstivá zmije pavoučí sedí v čele poslanecké sněmovny. A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.